všichni, dneska jsem si pro vás připravila video na téma psycholog versus psychiatr. Tak se na to pojďme podívat. Kdo je vlastně kdo? Začněme psychologem. Psycholog je vysokoškolsky vzdělaný člověk v oboru psychologie. Psycholog nemůže léčit pomocí medikace, léků a podobných věcí. Psycholog léčí pouze slovem. Rozebírá s vámi vaše emoce, nálady, vaše stavy a vaší duševní pohodu a nepohodu. Psycholog s vámi také může konzultovat návštěvu psychiatrie, ale pozor, zdůrazním to ještě jednou. Psycholog nikdy nemůže sám od sebe předepisovat medikaci a podobně. Pouze vás na psychiatrickou léčbu může nasměrovat. Popřípadě vám může předat kontakty na své spřátelené psychiatry, psychoterapeuty a podobně. Psycholog může mít také koučovací kurz, výcvik nebo tak. Psycholog může provozovat i psychoterapii, opět ale musí na to mít kvalifikaci, kurz. Psycholog většinou mívá soukromou ordinaci. Z valné většiny případů si zasezení u něj musíte platit sami a pojišťovny to neproplácejí. Existují však i výjimky, jako je třeba školní psycholog, psycholog ve firmě nebo psycholog v práci. Tam všude můžete psychologa navštívit bezplatně, jelikož je placený organizací, skupinou, firmou a podobně. A jdeme na psychiatra. Psychiatr je člověk vzdělaný v lékařském oboru psychiatrie. Je to vysokoškolsky vzdělaný člověk a před jménem musí mít titul MUDr. Je to lékař jako všichni ostatní, například v oboru chirurgie, zubního lékařství, gastra a podobně, tak toto je člověk vzdělaný v oboru psychiatrie. Může mít svou soukromou ambulanci, těmto lidem se říká ambulantní psychiatři. Mohou působit i v nemocnici, na urgentních příjmech, popřípadě na psychiatrickém oddělení. Psychiatr předepisuje léky. Léčí zejména fyziologickou příčinu vašich psychických problémů, předepisuje medikaci a baví se s vámi o vašich problémech z lékařského hlediska. Léčí i slovem, ale zase ne tolik jako psycholog. Většinou vás k němu nasměruje váš psycholog, když už vidí, že je medikace opravdu nevyhnutelná. Psychiatr zejména tedy předepisuje léky a ptá se vás na váš zdravotní stav. Návštěvu psychiatra a úkony, které s vámi psychiatr provádí, většinou proplácí vaše zdravotní pojišťovna. Tak to by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že jsem vám opět trochu poodhrnula roušku psychiatrie a psychologie. Mějte se krásně a zatím ahoj!